Zdravíčko, dámy a pánové, právě společně s Jessim hledáme Tommyho, abychom se společně vrátili zpět do Jacksonu a důvod je prostý, no a těhotný, a přesto se rozhodně nedá svítit, nicméně jak to vypadá, budeme si muset trošku zaplavat a více promočit, sice netuším, jestli se tohle promočení v tuhle chvíli dá nějakým způsobem zhoršit, ale já teda budu skákat, tak co Jesse, jdeš na to taky, nebo já fakt netuším, já na to rozhodně budu potřebovat nějaký řádný rozběh, doufám, že půjdeš hnedka za náma, jdem na to, skákejme! Hnedka v klidu, div, že jsem si rozlámali nohy, bylo tady toho auta, by bylo celkem na houby. Jsi tady? Samozřejmě, hnedka za náma. Tak pojď, jdeme. Těhle těm bažincem se budeme muset nějakým způsobem probrat, a hlavně prodrat, jelikož fakt netuším. Tady přes toho, já bych sem v tom uvíznil, nějakým způsobem se zamotal o nějaký šlahouny 100%, ale tady zdá se, že Ellie to naprosto v pohodě zvládá, takže v klidu. A vypadá to, že v žádném případě se jí oblečení nezměnilo, takže v pohodě. Okay. Možná vím, kudy má, očkej, já se kouknu semhle. Tady se nic neschovává, jelikož když to vidíme takovýhle menší zákoutí, tak tam se vždycky může něco schovávat, nějaký speciální sošky, jako něco ten způsob, jelikož když to tak vezmem. Když to tak vezmu, tak v Dead Spaceu právě třeba tam byla nějaká soška, ve která byla mega vzácná, něco z toho Oscaru, ale jo. To jsem málem, to jsem našel prakticky jenom jen tak, ale kdo ví vlastně. Tak, ale počkat. Samozřejmě chápu, že hlavní úkol pádí semhle, jenže to parkoviště, nebo jestli to vůbec je parkoviště, vypadá velice zajímavě a 100% to bude první plný mrtvejch. Ano, jasně, že jo, zatracení klikeři. Hlavně v pořádku a hlavně v klidu. Prdele, tak nic, no, skurvený stalkeři. V prdeli už po nás, tak jo, pojďte si přímo ke mně. Jsem připravený střílet z brokovnicí, no, už to leze. To je sviňák, pojď vole. Mrtvej? Měl být jeden kliker, zmrt zasranej. Stalker, zase jsem jde, tak pojď ty hovado. Ne. Se budeš kousat, ty hovado, no jasně, že kouše. Ten zbytek kouše, díky bohu, že máme Jesseho. Kráso, ty si hraješ na Joela. Vypadá to, že jo, ty kráso, on to úplně nejvíc krájí, ty parchanty, ale jak se zdá. Ho. Úplně nehorázně. Tak, jaký zásoby tu máme? No jasně, že jo. Tak, jak samozřejmě součástky, ty nesmí chybět nikdy v žádné výbavě. A další, nějaký náboje, který jsem moc nevyužívám. Lepší než nic. Budu doufat, že tady bude mnohonásobně víc součástek a mnohonásobně víc zásob, jelikož bych byl celkem nerad, kdyby tady to bylo mega málo. Jelikož samozřejmě, byl tady jeden kliker, dva stalkeři, mělo by tady něco být, plus minus. Nebo alespoň v to doufám. Čekaj, tudy má to rozhodně projít, nejde, přes tohoto auto by se mohli projít, ne? Nějaký způsobem to vyskočit? Vyskákat to rozhodně nejde, co si pamatuju, tak ta část, jo. To je ono, tady nahoře by měla být nějakým způsobem, tady by mělo být spoustu víc zásob nahoře na tom mostu. Jenže, dostat se tam, no není to zase, je to zase jednoduchý, takže v pořádku. Já jsem si říkal, jestli ty tady nějaké, vůbec byla nějaká možnost se tam dostat mnohem rychleji, a ono tady je. Takže prostě jednoduše, lezeme, pojď Jesse, následuj mě. Já jsem tady ten přirozený vůdce, to určitě. Co? Je? Jaha, oni jdou za náma, tady kdy má, tak to jo. Skurvený stalkeři, vypadni ode mě, ty hovado, očkej. To je jedna rána, ty hovado. No jasně, že jsou tady dva, no to bylo za tři. Očkej, já to jdu dnesky takhle. Jdeme střílet a ty zmrdy, oni to budou obíhat. Parchanti jedni. Dobrý. Parchant jeden. Si myslíš, vole. Okej, mám tě. Jau, dva, ty zastrají parchante, to bude chtít lékaničku. Tak jo, zmrde. Tak jo, tak ten byl můj Jesse, ty jsi mi ho sebral a to je jedno. Důležitý je, že jsou mrtvolný. Já se musím vyhýlovat do prdele a tak jo. No teď už je to status hotový. dole jo, dole to hotový bylo, a tady nahoře ty zmrdi? Teda skutečně doufám. Tak jo, lékárničku, kterou jsem získal, je už je pryč. Nová mačeta, díky bohu. Lékárnička, nějaký to pořádný hadr. Náboj. A samozřejmě lejstro, které je rozhodně od tady toho cápka.
Jo, nejspíš to bude velice dobrý, až na to, že já to číst nebudu, takže mizíme. Tak, zase do vody, jak jinak. Jak to tu Ellie musí úplně nehorázně srát, že musí jít prostě do té vody, ale... co se dá dělat, stejná, cesta vede stejná, úplně stejnáčím způsobem, jelikož voda je voda, ale zeme dále. Jesse, no tak pohní. Tak jo. Já se s ním plácnu. Vím, že někdo si se mnou neplácnul tehdy, jakožto. Vím jenom to, že tehdy u přehrady si Ellie plácla s Joelem, ale to je tak nějak normální asi. Tak jo, počkej, já tady samozřejmě si vezmu skluzavku. Já rozhodně skákat nechci, já si vezmu hezky skluzavku, já tak jdem. to je dobrý, já vůbec nevím proč. Dobrý, tak jo. Samozřejmě, počkej, já se musíme dostat zase pryč k semhle, takže to budeme zase podplavávat, co? Tak, to zkusíme kouknout se dolů. OK, jasně, tudy má to podplavat rozhodně půjde. Tak pojď, Jesse, doufám, že plave hnedka za náma, jelikož jestli ne, tak se zemí dělá prděl, jakož. Takhle se potopit, jsi tady? Kde je? Vole, on je ještě furt tamhle ten zmetek? No tak pojď sem, ne? On se ze mě fakt dělá prdy, on nechce namočit jen ženský, ty jo, fakt jo. Tak jo, no, mizíme. To je zase nějaký chlap tohleto, to fakt jo. A, už teď? Aha, už teď se rozhodl. Samozřejmě, až teď se rozhodl, že potřebuje se potopit. Bezvadný. Tak jo, je to jeho věc. On bude trošku pozadu. Tak, samozřejmě, máme tady ještě horský kolo nadáli. Horské kolo by mělo být někde tamhle vzadu, přesně tady na něj mířím. A tam někde, neboli okolo tady z toho horského ruského kola, by měla být akvárium. A v akváriu je Abby. Vysoce pravděpodobně, ale třeba ne, a nebo taky jo, kdo ví. Tak jo, lezeme nahoru. Bylo tam nějaký parchanti, který nás budou chtít zažrat? To se zjistí. Pojď, Jesse, jsi určitě těžký jako svině. Kraso, ty má bouchačku. A zase knihovna, jako v prvním dílu, jako fakt. I didn't think you'd be okay with all this. I looked up to Joel. What happened to him was messed up. I would have come. No jasně, že jo, kurva dráte, je úplně v prdeli. I used to think I had a crush on you. Really? I mean, you're handsome and whatever, but I'm not into your type. What, Asians? Yeah, that's obviously what I meant. No a jo, až na to, že lesbický záležitosti jsou trošku mimo tebe, asi co, Jesse? teda možná, ale kdo ví, třeba ne? Dobrá, tak jo, koukneme se na nějaký ten komiks, až na to, že tady nejspíš komiks ani v žádném případě nebude. Kdo ví, třeba tady nalezneme nějakou řádnou kartičandu na naší sbírky, anebo taky nůžky, jako jasně, na rozstřihávání papíru, který tady je dosáhl dost zjevnej. Bezvadný, 100% tady budou nějaký parchanti, kteří budou sejmout. Tak, ale samozřejmě, počkat. Já si vyrobím, asi spíše si lékárničku, nebudu nic riskovat, kdyby náhodou nějaký zmrdi. Tak, tady byl ten alkohol, jenom čtvrtka. Tak, dobrý. Jesse, jdeš za náma? Doufám, že jo. A, no jo, to je ono, to je zajímavý záležitost. Pretty messed up, putting fungus in the kids section. Mushrooms didn't exactly carry the same meaning back then. Co jsi to hezky ona kreslila? Jo, jo, ty jsi tam dala houby, no jasně, že jo. A děti je mývali za roztomilí, to teda rozhodně. Ale teď? Teď ty parchanti zabíjejí všechny, koho vidí. A houby, fakt, že jo. Tak, samozřejmě, nějaké věcičky. He? Jo, nějaká pohádka. Bezvadná pohádka, pokud někoho zajímají pohádky, tak může si samozřejmě nechat přečíst. Toto by mělo být hrozně zajímavý. Jesse? Okay. What about you, smartass? Well, my mom only had this one kid's book. The Root Child. About this boy who turns into a forest to save his village. Okay. To keep things fresh though, my mom would improvise different endings. This one time,
The boy just let the whole village die. It gave me nightmares. It's dark. That's really sweet she did that. Yeah. Mom's a sweetheart. She's gonna go crazy when she hears about this baby. Sure. I could see that. So assuming we survive this... Uh-huh. I say as soon as we get back, we get drunk and play some board games. Oh, yeah? I want to feel normal. Oh, that sounds great. Except I don't think Dina's gonna be drinking. Well, she can stay sober. No jo, ona asi na suchu bude muset být, už jen kvůli tomu, že prostě je těhotná, takže bohužel. Ale to bude taky rozhodně zajímavý, pokud jim Jesse řekne svým vlastním rodičům o tom, že ženská, se kterou se zrovna rozešel, je těhotná zrovna s ním. Ale jo, ono jen to asi plus minus bude jedno, jen se jedná o to, že vlastně budou mít vůbec děcko. No jasně, že jo. Až tak vezmete, tak ve skutečnosti mít děcko v zombie apokalypsi je velice nebezpečný, jako v podstatě věci určitě. Kurva drádej, ono to stačí jen a pouze, aby zabrečelo a klikr hnedka na vás. Ty sviňáci hnedka budou problémový. Tak, až počkat, mrtvoli. Zizvinci, díky bohu, ty zmrdi si zaslouží umrtí největším způsobem. Wow. This place is fucked. Blood's still wet. Let's get back to the street. Yeah. Nezaschla? To znamená, že ještě to je celkem čerstvé. A to je pro nás velké špatné. Ty krásu, no tak jo. Tak pojď, Jesse. Já se kouknu ještě semhle. Máme tady 100% dost zásob, které půjde ještě vybrat. Jasně, nějaký léky, nějaký řádný záležitosti, doplň trošku hápka. A to je tak všecko. Kurva drá, to se moc teda nepochlapili. Koukneme se dolů. Jesse, kurva drá, ty hovado, ty jedeš full taky svý bomby. Aha! Hehehe, hasák! Ne, v žádném případě, já mám svoji oblíbenou mačetu, kterou máme dokonce i z traileru. A se vším všudy, to je důležitý zážitostně. Tak, kávu si rozhodně dělat nebudeme, takže mizíme. Jseš v klidu, Jesse? Vám, že jo. To rozhodně se nechci vrátit do těch zřícenin. Takže mizíme, 100% narazíme na nějaký parchantoviny, který nás budou chtít sundat. No tak tohle je v prdeli. Bude chtít nějakým způsobem určitě. To samozřejmě to bude chtít náš oblíbený look, takže počkat, kde pak ho mám. Prdele, klid. Jak to jsem chtěl. Tak, výbušní rozhodně ne, předhodit. Počkej, ne, takhle no. A počkat, jasně, vyrobit munici už. Hej, klid. Tady by měly být někde ty ženských, tady jsou na pravý straně, no jasně, že jo. Psisko skurvený, tak jo, no. Budeme muset nějakým způsobem kuknout co možná nejefektivněji a hlavně co možná nej... Jak se to říká? A v nás nemohli, takže co uděláme? Využiju nějaký skill, ale kdo ví, jestli vůbec nějaký bude. Tak lezeme hezky takhle, jelikož aby nás neviděli capci z pravé strany. Tady máme zmetkovinu, ta půjde rozhodně sundat. Aha, zase další parchanti, tady máme zase dalšího čoklíka. Tamhle jsou dva psovodi. To je v prdeli, tak jo. Uhu, na zem. Na zem, klid. A ty parchanti chodí sem a tam, sem a tam, to je v pohodě. Takže pokud ho zastřelím... Prdele, o tu to nepůjde. Pokud je z... Počkej. Dolu. Mě neviděli cápci tady odsud? Jo, aha, oni jdou po nás. Šokl, ty vole, fakt, že jo. Zastřelíme jeho psovoda, absolutně. Dobrý, to by mělo stačit. Pes bude hlásit. A ten bude taky mrtvej. Dobrý, to by mělo být víceméně mrtvolný, protože ta hlídka, která šla přímo za náma. Tak, ale počkat, bude určitě vybrat. Tady toho parchanta budou nějaký šípy, jelikož nám to ukázal. Hej, jak to? Do prdele, žádný šípy z nich nejsou, jo, ale to je jedno, já si je vyrobím, jdu doufat. Jenom dva. Lepší než nic. Důležitý je, aby jsme co možná nejrychleji spíše sundali toho cápka, který je neboli psovoda, a zároveň pak psa. Ale jinak to asi nebude. Očkejte, ten parchant, ten teď zalízá, všecko v pořádku. Prdele. Okej, klid. Psisko nás teď neucítí.
mrtvej, čo prdele. Tak, na zem. To je v prdeli, já nemám žádnej ten. Zabij ho! Prdele, skurvený pes, zasraný pes! Tohle něco! Já, to je v prdeli, jdou po nás teď. Tak jo, rychle, schovat se za tohoto, jasně, rychle, pej džolu. Že si střílej, měl jít cokoliv. Já je budu muset nějakým způsobem sundat, ale zkusíme výbušný, to bylo superový. Teď půjde po nás pes, to je mi jasný, ale ty krásu, já nevím, si chci rozprášit psa na malinký kousičky. Asi mi nic jedinou nezbyde, co? Tak pojď ty vole. Prděle, netuším, jestli jsem jí sundal nebo ne. Netuším. Jeden z nich je určitě mrtvej, ten pes možná. Nerad jsem to udělal, ale tak vypadá to, že to je velice efektivní, takže lezem. Rychle. Dobrý, nikdo mě neuviděl, teda viděl mě vysoce pravděpodobně, ale já kuknu teď tu ženskou nahoře. Tak. Hezky, v klidu, mrtvá. Aha, teď už mě sice samozřejmě ví, ale v žádném případě mě nedokáže sundat. Jelikož já tady proměním tady tu hovadinu na moji odstřelovací pušku. Nahoře, tady ta ženská ještě nahoře, jau. Kurva drát, okej. Okay. Sviňák tady od někud zase. Vystrč hlavičku, ty zmrde, jen se neboj. A tyba, to nebyla hlavička, ale i tak. Bylo to nějakým způsobem celkem uspokojující, že jsem jí vůbec trefil. Tak dělej ještě jednou. Tak, to už je mrtvá, to už je úplně jedno, kam střelím. Dobrá, oni chtějí určitě samozřejmě chtějí obejít, takže to tady toho nemáme náboje, to bude chtít nějakým způsobem dát se pryč. Zkusíme někoho kuchnout nějakým způsobem tím šípem, který mám, takže to proběhneme, dem. Učíkej. Aha, dva šípy, super. Tak, to je v klidu. Takže ty parkanti se odhrávají, že jsou tady jsou, ty brz smrdí. Tak, dobrý, ten šel teda fakt dobře. Ženská. Dobrý, mrtvolný, tak jako budou mrtví. Já se tady nějakým způsobem schovám, lehoulince. Klid, kamaráde, klídek. Jo, takhle. Ty se otoč, ale počkej, uděláme to takhle. Hodíme mu tam tu cihličku. No přesně tak, a mrtvej. Dobrý, to se hodí. Kolik jich ještě je? Všichni? Možná, kdo ví. Vypadá to, že všichni. Byl to poslední, takže klídek. Já se vezmu ty dva šípy, když už tady u toho jsem. No jo, já ještě kouknu se, jestli náhodou něco z nich nepadlo, jelikož z nich vždycky většinou něco padá. Čekej, já mám celkem dost šípů, já potřebuji tohoto předat na ty druhý, na ty lepší šípy. Kdyby náhodou, aby jsem nestřílel rovnou těma hodně speciálníma výbušníma šípama, jelikož... Oni jsou strašně dobrý, ale hlavně dokážou dělat velký rámus a to se mi nelíbí, jako jasně. Je to efektivní, vysoce pravděpodobně, jelikož to ty parchanty roztrá na malinký kousičky. Já se musím kouknout ještě na ten efekt, jak ten cápek to úplně největším způsobem schytal. Mám pocit, že mu zbyla jen a pouze spodní část, jo, jeho spodní část. Nohy mu zbyly, ale horní polovina těla to má totálně roztříštěnou na malinký částečky. to je tak šťavnatý, ty moje oblíbený šípy, já fakt netuším, proč jsou oblíbený, ale fakt jako, že jsou oblíbený. He? Nahoře bude pro nás něco? Nebo to bude jednoduše jenom taková menší vykrádačka tady, možná, že spíš jo? Máme nějaký, tady se spoustu věciček, jakož ty, jasně. Nějak budou tady, samozřejmě tady budou nějaký způsobem noušky tady budou, nějaký lejstro. Co je hezký, jo? Jules? He? Jo, tohle je pro Juice od Greye. Je to Grey. Tak samozřejmě, pokud to někdo chce přečíst, může, možnosti jsou velké, ale nebo taky ne. Dva náboje do broky, prosím, pěkně. A počkej, kompletní výbušnina. Hoho, to co tady dělali vole všicím zase tady v těch krečířství, to je krečířství. A přesto tady mají dokonce výbušninu, nebo explozivku, něco na ten způsob, prostě to tady mají. Fakt, že kurva jo. Tak jo, počkat, tady odsud někam skočit? Jo, samozřejmě, že odsud jde skočit. Já to tady skočím. A koukneme na toho cápka, co tady má u sebe. Doufám, že má u sebe nějaký speciální záležitosti, ale vzhledem k tomu, že to byl odstřelovač. A tři náboje. Přesně to tady hledám. Takže si, padáme dolů. Jsme si máme zlomili nohu, ale žijem. Koukneme na toho cápka, jak to z něj dopadlo.
Já to věděl, plus minus, prostě mu zbyla jedna a pouze spodní část těla, to je nic hezkýho, to rozhodně není, ale šťavnatý vidět, to teda rozhodně jo, proč ne, já bych to klidně taky průbnul, teda ne na sobě, ale vyzkoušet to, manekýni zasraný parchanti. Tak, počkej, byl taky nějaký parchant, kterého jsem zastřelil, nebo ne? Tady ten parchant rozhodně nebyl. Tak jo, mizíme, myslím si, že tady jsme to komplet celý prošli, takže můžeme machat dále. Pravo, nás to nikam nepustí, takže musíme jít vlevo. Tudy mahle. Tak jo, budeme to muset nějakým způsobem zase podplavat. Tak, lezem. Podplavem to úplně naprosto v klídku, žádný problémos. Já už jsem skoro blízko, co? Možná, že jsme blízko, ale možná taky, že nebudeme. To už bude za chvilku, to zjistíme. Cože? 25? To určitě, kamaráde, 25 tady rozhodně já nepojedu. Teda, nepůjdu, teda, ono asi jo? To je jedno. Zdravé. Jesse, jdeš za náma vůbec? Počkej, je tady vůbec za náma? Jo, dobrý, už jsem si říkal, že ten Jesse za náma vůbec nejde. Měl být, mě to naprogramovaný tak, aby šel za náma, takže by měl fachat pořád, ale kdo ví, jestli vůbec. Tak, ale počkat, počkat. Tu místnost si pamatuju, tady by měly být zásoby jako svině. Ale fakt, to bude chtít ještě trošku vybírání. Někdo tu s náma není? Dobrý, někdo tu s náma není, což je celkem v klidu. Tak, kde pak mám ty slibované zásobičky? Tady budou samozřejmě ještě šuplíky. Bench, tady se ten workbench, tak koukneme na to. Máme celkem dost součástek, 100%. Ne, nemáme, 13 součástek. Takže bohužel celkem pro nás 100%, očkej. Plus 15, půjdu radši šetřit. Mám pocit, že šetření, když máme, když šetříme, tak máme za dva. 100%. Lahvičku? Čtvrtka lahve, a tak lepší nežli nic. Jesse, nemáš náhodou něco v tom báglu, já bych si celkem vzal nějaký zásoby, které máš u sebe. Vzhledem k tomu, že ty v žádném případě nic nevyrábíš, neupgradeuješ, jelikož sázdíš na jistotu, tak přepokládám, že to nic dalšího nepotřebuješ taky. Ale on nám nic nedá, takže bychom si až moc chtěli. Tak, ale počkat, když se dostaneme dolů, tady tu doma to můžeme přeskočit, to je mi jasný. Jenže, když se dostaneme dolů, to je ta podcházečka. Pro nás asi nespíš nic. Tady se budeme moc dostat, no jasně, že jo, tady budou nějaký zásoby, takže. Když to vlezu nahoru, mělo by to být naprosto poje? Možná. Vysoce pravděpodobně možná, Jesse, možná, ale to si zjistí. Tak jo, Jesse, jdeš za náma, nebo tam budeš jenom tak sadět? Ohoho, výhledovka. Jsem blízko už takem. Jesus. How the hell are we crossing this? We could use that road. It's pretty fucking far. Or we use that. Yeah. That's better. Přesně tak, lodičkou to bude rozhodně lepší a rozhodně pohodlnější. Takže počkat. Jo, jasně, samozřejmě, tohle to bude sakra zajímavý. Teda alespoň pro mě, já fakt netuším, jak pro vás, snad jo. Uvidíme. Lodička, ukradnutí lodičky, tohle to bude sakra dobrý. No jasně, že jo. Já tady ještě proberu veškeré věcičky, které tady můžeme nalíst. Takže, live, děkuji. Bude nejspíš nějaký tlumič nebo něco na ten způsob, nějaká lékárnička. No jo, hnedka ji máme. A, jo, nůžky, kompletní, nepoškozený, kompletní nůžka. O se mi líbí, když už máme kompletní předměty. Tak, ale samozřejmě, a v automatech bude samozřejmě dost plno. Jak jinak. Dobrý, tudy nás to aspoň nezabije, takže lezeme. This is wrecked. You don't say. Prdeli, ale aspoň, že tady mají nějaký zásoby. Tak asi jediná záležitost, díky které je to tato místo ještě celkem v klidu. Bývají horší. Takový místečka jsou celkem v prdeli, ve skutečnosti jsou i horší místa, nežli takovýhle blbosti. Čekat. Prej, že bych to podlízal, to určitě, takhle to můžem klasicky vzít.
Ale jestli tady to musíme samozřejmě zvednout, to je v prdeli. A ty podlízečky, fakt jo, bychom to museli podlízat, takže mizíme odsud. Pomoz mi s tím, Jesse, tohle to jinak neuzvednu sama. Jo, sám? To já radši hraju za Ellie, takže to beru tak. Ona fakt nepomůže, ale Ellie už tady je. No, je to ještě gentleman plus minus, pomohl nám, důležitá záležitost, tak dal zem. Trošku si zaplaveme zpátky do mokrého stavu, prdele. No, tak jo, tady zase nic vybírat ani stranak nemůžeme, takže lezu za tebou. Skip zvit v hoska samozřejmě hnedka, vzduch, kurva drát. Tudy mahle, prdele, taky člověk, aby se tudy mal orientoval. Okej. Okay. Kurva drát, okej. Okay. Máme tu společnost, celkem slušnou společnost, to je v prdeli. Hlavně nesvítit, jelikož nás ty zmrdinak musí uvidí. Prdela nic nevidím, absolutně vůbec nic. Tudy má to půjde vylézt. Tak les Jesse, hnedka za tebou lezeme taky. Čo takhle to s tím hází, kurva drát? Chceš pohodě? Tak jo, my lezem taky už hnedka. Tohle to musí být nehorázně těžký lezení po laně. Ale fakt extrémně těžký, když to tak vezmu, tak Ellie musí mít nehoráznou sílu, ale ona používá nohy, to je důležitý. Jelikož i tak ruce a nohy, důležitost, silný, všecko. Get to the marina through here. No, we're taking a boat. You heard them, right? They're talking about Tommy. We don't know that. Who else is it gonna be? If it is him, he'll be gone by the time we get there. Abby is where he'll be headed, so if we just what fall, if he's in trouble? He can take care of himself. Jesus Christ. The best way to help Tommy is to go after Abby. You do this, I'm not saving your ass again. I really hope you make it. No jo, tak tady se rozdělujeme do prdele Jesse. Jako jasně, chápu ho moc dobře, jedná se o to, že on prostě jednoduše chce, aby jsme nějakým způsobem šli s ním, jenže my s ním jít nechceme, jelikož chce Ellie sejmout samozřejmě Abby, jenže to je trošku no těžší, když tak vezmu. A zmrdí ty vole, tak jo no. Ne, v klidu, nikdo nic nevidí. Tudy má to podplavat taky nejde, takže musíme plavat jednoduše dole, aby nás absolutně vůbec oni neviděli. To je v prdeli, ale tak jo no. Budu doufat, že nás neuvidí, když poplavou nějakým způsobem přímo semhle. Tak jo, v klidu, vyplav. Oni je samozřejmě zase hnedka viděli, ty zmrdi. Parchanti, kurva drát, oni mě hnedka viděli, já jsem se vyplavil hnedka u toho cápka, ale okamžitě u nich. Tak jo, tak pojď ty vole. Počkej, já to zkusím tu svině sundat, já ji rozbiju hnedka za začátku, takže pojď. Tady to vylez, Ellie, vylez to. Tu Ellie, kuchtaj tu parchantu svině, sundej ho. Přesně tak, ticho, hezky v klídku. Hej, klid, já se tu schovám, tak, vezmem luk, tak, s lukem jsem naprosto v klidu, tady ty cápci snadka nás vidí nahoře, chodí po tady tom, po tady z tý chodí, tady chodí taky nahoře, hnedka nad náma, tam máme zmrda, tady byly dva hnedka vedle sebe, jenže oni hnedka zdrhnuli, jakmile jsme se nechali odhalit, teda já jsem se nechal odhalit,
Bohužel pro mě, ale co se dá dělat v tuhle tu chvíli? Krása, okej, okay, jsou zmrdi tady, tudy má zase budou muset chodit. Heh, budeme muset vyřídit kompletně všechno, je kompletní ten, kompletní hovadina pro nás. Tamhle taky další cápek. Chodí tudy mále, co? Ty tady chodíš. Jenže co uděláš, když já se tě pokusím kuchnout jináčím způsobem, jenže on ví o nás moc dobře. Smrt za náma je. Tak, vůbec se neboj. Vůbec se neboj ničeho. Chystá se pro tebe jen a pouze smrt. Prdele, zase nás vidí, no jasně, že jo, absolutně netuší ty smrdi. Co blbne ty vole, teď jeho kolega tady umřel před chvilkou. A on to vůbec neviděl, to je kokot. Tak jo, kámo, rozsvič a mrtvej. Absolutně netušíš, co? Ano, jasně, že jo, ta oblast bude těch parchantů samozřejmě úplně plná, jako kompleto. Tady jich je mega hodně a na zabití takových parchantů mi bude tak muset postačit tak, co já vím, 20 minut možná? A to ne, ale tak 15 minut určitě, jedná se o to, že tady jich je tak moc, že ta oblast je tak rozšířená, že to bude mega hodně trvat. Nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu, no přesně tak, v takovýto oblasti, ale tak co si dá dělat. V pravým horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud nechcete propásnout další část této Let's Play série, nezapomeňte na odběr a uvidíme se příště u další části. Tak čus.